Chování dětí dříve a dnes. Koukni, mám novýho Pokémona. Hustý, ten je pěkný, nechceš ho vyměnit? No, já nevím, jestli ho chci vyměnit, protože je novej, takže nevím. No, mě máma koupila dneska nový Robuxy a mám novýho Peta, to ty nemáš. Hej, Míšo, nechci se s náma dneska jít hrát na písek? No, já nevím, mamka mi nechtěla koupit ty nový bábovičky, tak já nevím, jestli pro dneska na písek. Moje máma mi dneska řekla, že mi nekoupí další Jordany, že jako mi stačí 6 párů Jordanů, jako, co se to vůbec dovoluje. Už nikdy nevyjdu z baráku a zavolám na ně sociálku. Jako za toho ji asi vyhodím z baráku, protože toho asi nesmí dovolit ke mně. Koukni, tohle je úplně super písnička. Hej kámo, nemáš cík. Počkej, já ti zapnu tuhle dobrou písničku.